Šumavské sjezdovky se i letos rozjedou včas, abychom se o vánočních prázdninách mohli svést na lyžích. Zatím jsou vysněženy jen technickým sněhem, ale na začátek sezóny to stačit bude. Víc než příroda a počasí, tentokrát ski areály potrápila vládní protiepidemická nařízení. Vláda rozhodla, že lyžařské areály mohou být v provozu od pátku 18. Takže my samozřejmě jsme na to připravení. Pátek v 8.30 se slavnostně otevřou branky a první lyžaři můžou zkusit tu sjezdovku, kterou máme vysněženou. Na klasické radovánky se vším všudy se bohužel těšit nemůžeme. Restaurace musí zůstat zavřené a tak nám bude muset stačit občerstvení prodávané z okénka. A Areály pak navíc zajistí, abychom i ve frontě stáli odděleně. Budeme vytvářet tři nástupní koridory, kdy dva turnikety budou uzavřeny, takže pojede turniket 1, 3, 5, aby byla dodržena ta boční vzdálenost. Lanovka se bude minimálně jednou denně madla a sedáky dezinfikovat, takže myslím si, že to bude bezpečné. Kromě špičáků bude v železné rudě připraven také areál nad nádražím a na samotách vysněžili alespoň malý kopec. Další aktuální informace samozřejmě najdete v infocentrech, která i přesvládní epidemická opatření budou fungovat, stejně jako půjčovny vybavení nebo lyžařské školy. Dneska od rána nedělám nic jiného, než odpovídám na dotazy mailové, telefonické, jak to bude. Takže jsem rád, že jste přijeli, abyste jim řekli, jak to bude.